being there, because you choose to spend this time not with your family, not with your loved ones, but there, and I think you are making the right investment. So thank you very much for the time you're spending there. We are the loved ones. We are the loved ones. takže jako nejdřív chci všem poděkovat, že jste tady, že jste se rozhodli i tenhle ten čas předvánoční, prostě ten víkend věnovat tomu, být zde, dozvědět si něco nového a přitom jste mohli být se svými rodinami, takže je to jako ta nejlepší investice, kterou jste mohli udělat. Tak znovu vám za to moc děkuji. So in the next 35 minutes I would like to be valuable for you and to bring you something which you will be able to really use in the field. Takže příštích 35 minut by tady chtěl být pro vás a přinést vám jako velkou hodnotu, kterou vy pak budete moct hodnotit právě v poli ze zákazníky. I'm with Zaznělo already 9th year, and right now I'm 95% of my time there. Takže už je za Zaznělem 9 let a dneska vlastně 95% jeho času věnuje Zaznělu. I had a regular business which I started 13 years ago, and they are still running, but I'm there not active. So all my heart, all my efforts is there. On vlastně má ještě svůj další biznis, má jich několik, ale ty už běží sami a nevěnuje se jim. A prostě jeho srdce patří teď Zaznělu. And why I'm doing this, why I'm here and not with that business? A proč to dělá? Proč je tady? Proč vlastně dělá? Because the money is there and the money is there too. Protože money jsou tam a money jsou tady, peníze. And that's what actually Adam said. It's because of the money is there for me, not in the first place. It's in the second place. In the first place is the mission and what we can really do with our products for a lot of people. And that's what happened to my family. Takže to je to, co už zmínil Adam, jak to má on, mám to tak i já, že peníze tady nejsou na prvním místě. Na prvním místě je ta mise, co můžeme prostě přinést lidem, co můžeme dál sdílet a rozšířit a co vlastně je důležitý pro něj, pro jeho rodinu. And I'm sure that right now I have my mom, I have my grandma, which is 93 years old and still sewing and working as a sewer at home, and he has money for that only because of the Zaznělo products, because they are really alive and live the full life they want to live. Takže i vlastně jeho mamka, jeho babička mají aktivní život, jeho babička je 95, pořád je na šicím stroji, vydělává si tím peníze a je to hlavně díky tomu, že prostě vede ty produkty ze Zaznělo, proto dokáže být tak aktivní. So for me it was life-changing and I want as much as people to change their life with our products. Takže pro něj to byla obrovská životní změna a teď se snaží o to, aby změnil životy co nejvíc lidem je to možný díky Zaznělo produktu. And if you want to make other people's life, to change other people's life, you have to do it with some skills. A pokud chcete měnit životy dalších lidí, tak k tomu potřebujete mít i nějaké znalosti, dovednosti. Because if you will go to the person and say you are sick, you behave badly, you have to change your life. He said, I don't want to hear you. I'll go home right now. Don't talk with me like that. No, takže když přijdete k někomu, řeknete mu, ale ty vypadáš fakt blbě, měl by si se sebou něco dělat a tady mám pro tebe řešení, tak vás nebude chtít poslouchat a odejde. So, together with the knowledge of the product, we have to know actually how to speak with the people so they will understand, they will get this message from us, and it will not just go there from one ear and go out from another ear. Takže vedle toho, že máte už nějakou znalost o produktech, tak je taky hodně důležitý, jakým způsobem je máte dál zprostředkovat, představit je. A to takovým způsobem, aby to nešlo jedním uchem dovnitř a druhým ven. So today I will teach you or will share with you the technique I'm using every day in my life with people and how I present for them Zaznělo balance concept without mentioning balance, without mentioning Zaznělo, problems, anything, no connection, but after the presentation they say, okay, how can I get this product?
even without knowing nothing. Takže teď nám chce ukázat takový jako způsob, který on používá, který má ověřený, a to je to, že vlastně, když představuje tu příležitost, ten koncept, tak vůbec nezmiňuje nějaký omega, vůbec nezmiňuje zaznělo, vůbec nezmiňuje naše produkty, a přesto končí ty jeho setkání tak, že ty lidi se ho ptají, a kde si to můžu koupit. So it will be kind of training. So try to write everything and not to just listen, because it's really important. Especially because of it will be training, I didn't prepare any slides, because if you just look at the slides, you don't remember so good if you also write. Takže je to vlastně trénink, to znamená, pište si, nekoukejte jenom, ale pište si, ať si to zapamatujete. On schválně si nepřipravil žádné slajdy, protože to byste koukali a nepsali, takže i to, že si to píšete, je hodně důležitý k tomu zapamatovat. So, in order to use this technique when you are not saying nothing about the company, not saying about nothing in the products, you have to make the person really interested first of all in yourself. Takže vlastně bez toho, aniž byste zmiňovali název firmy, aniž byste zmiňovali produkty, tak první, co byste měli udělat, je, aby ten člověk se zajímal o vás jako osobu. And the presentation of our concept is really short. I can do that in, let's say, 2 minutes or even 1 minute. Takže prezentace toho našeho konceptu je opravdu velmi krátká a zvládne ji udělat během 1 až 2 minut. And you won't believe how simple is that. A nebudete věřit, jak je to jednoduché. Till you hear it. Dokud to neuslyšíte. So in order to teach a new person in your team or just for you, it will be enough to teach like 2-3 sentences and you know all the presentation. Takže vlastně, když se naučíte pár vět a budete to vědět a můžete to přesně takhle naučit i lidi ve vašich týmech. But before the presentation is the, I call the hard part. Ale předtím, než vlastně to prezentuje, tak hraje takzvanou karetní hru. Where by knowing some really basic people skills, přitom, když zná nějaké how to deal with people, how to talk with people, základní znalosti, jak komunikovat s lidmi, they will explain you everything about themselves. Oni vám nejdřív řeknou všechno o nich. And will ask you actually to present this presentation for them. A potom vlastně vás sami požádají, abyste jim to řekli. In some cases, when you master this type of presentation, they will beg you to present for them this concept. A když už to máte jako opravdu vymakaný, tak sami už jako vás o to žádají a tlačí, abyste už jim to řekli. Okay, so then we are starting our coaching, and the first thing, it will be the question. When you meet a person, what is the most interesting thing for him if he doesn't know nothing about you, about product, about anything? Takže první otázka, když potkáte nějakého člověka, co je vlastně nejzajímavější otázka, jo? Co jako na něm je to nejzajímavější jako otázku položit. So you have to understand that the person is firstly interested in... If you are rich. No. In what they are interested. If they don't know nothing about you, about your product, nothing. Neznají nic o vás, what they are interested in. O produktu, tak o co se nejvíc zajímají? Sami o sebe. Yes. They're interested in themselves. Yes, he can understand. Many languages that are sorry. Mluví jako hodně jazykama a rozumí a jemu stačí být chvíli někde a už vnímá. So the rule number 1, they're interested in themselves. They don't care about balance oil, they don't care about zaznělo, they don't care about the health in general. They're interested in their health, but not in general. What happens in the world, what kind of fast food is it? They don't care. They're interested in themselves. So the first rules is themselves, or how it will be in Czech, themselves. Sami o sebe. Sami o sobě. Takže vlastně o co se oni zajímají přesně, jak tady bylo řečeno, sami o sebe. Je nezajímá, co si myslíte vy. Jo, je nezajímá, co se děje ve světě. Oni se nejvíc zajímají sami o sebe. Nice?
Everybody will remember this. Okay, so if they're interested in same o sebe, so then it's probably right to ask the questions which will be about them and not about you or your product. Takže vlastně díky tomu, že to víme, o co se oni zajímají, teď jsme si to řekli, že jo, tak vlastně my jim musíme položit otázky o nich. Ne o nás, ale o produktu, ale o nich, zeptat se na ně. So they are interested 10,000 more times in themselves than you, for sure. Jo, oni jsou jako daleko více zajímají sami o sebe, než my o ně, takže jako to je pro ně to nejdůležitější. So if you will use one rule during your consciously in the future, in the beginning consciously, but later it will be automatically for you, you just use, instead of saying me or I, you try to say in all your sentence you. Jo. Yeah, ty. takže nepoužívat, musíte si to naučit, vyzkoušet si to, používat to nejdřív na vědomí bázi, později si zvyknete, že už to jde samo automaticky, a nepoužívat slova typu já, ale vždycky ty nebo vy. Jak vy, co vy. Jo. So your goal is in the very short period of time, you are on the plane or you are in a meeting, to force them in a good way to talk about themselves. Takže to, co vy musíte udělat, je velmi jednoduchý. Musíte je donutit k tomu a dotlačit, aby mluvili sami o sobě. To je to nejdůležitější. And the most interesting thing is that it's no matter what kind of theme they are interested in, the most important thing that it's very interesting for them. Takže vůbec není důležitý, co je zajímá. Jo. Důležitý je, že je zajímá, co je zajímá. To znamená, že oni o tom můžou mluvit. To je to důležité. A je úplně jedno, o čem mluví. Yeah. So I'll tell you the story about one of my customers. Takže teď řekne příběh jednoho takového. And the situation was like that. We met. Takže situace byla taková, potkali se. And I asked him, so what's your hobby? A on se zeptal, co je tvůj koníček? And he said, I'm playing tanks online. Já hraju tanky online. Kdo neví, tak to je počítačová hra online. And he's like 35 years old. A je mu 45. And and then I'm asking, and please listen to the questions. And how often or how long you are playing those tanks? A on se ptá, a jak dlouho a jak často hraješ ty tanky? He says, look, 8 hours a day. No, tak 8 hodin denně. I said, yes, really? And what else you do? What kind of hobby more you have? A fakt skutečně, a máš ještě nějaké další koníčky? I like to watch how other plays tanks online too, because they are recording it and I can see it. No, mám hrozně rád sleduju, jako ostatní hrajou ty tanky, protože to se nahrává a já to pak rád sleduju. And he started to talk about the strategies, about how to play them, and so on and so on. And we've been on that conversation for 30 minutes. A on potom začal říkat o tom, jaký používá strategie v té hře, jaký ostatní používají strategie, jak to nejlíp hrát. A tímhle strávili půl hodiny. And when he is stopping saying something, you can ask the question if you want to go further on, and he will, if this theme really interests him, he will go further on and explain more and more and more. Takže jako vy vlastně můžete potom, když se třeba na chvíli zastaví, tak dát další otázky. Pokud chcete jít dál do hloubky, tak on bude povídat dál a dál. I have the same situation with a lady where we went home and asked what a fantastic roses. Jo, má další podobnou zkušenost. Bylo to s ženou, přišel k ní domů a říká, ježiš, to jsou nádherný růže tady. And there was like 50 minutes about the different types of roses, how to take care of them, and what's the plans of the next year, and what kind of stuff is that, and how it's difficult to take care of them, and blah blah blah. So. Takže jako 50 minut poslouchal o růžích, jaké jsou různé typy růží, jak se o ně mají starat, jaké jsou plány, a co jim vadí, a co je pro ně dobrý, a prostě... So the story after this, the guy finished talking about the plans, like for half an hour, how they fight with each other tanks and specifically, and how they buying those tanks and so on and so on.
Takže potom, co on skončil to povídání o tom, jak hraje ty tanky a jak je nakupuje a jak je ničí a tak pak byla další část. And he asked, yes, so I'm playing tanks, and what do you do? What's your? A tak říká, no, tak že já hraju ty tanky a co vlastně ty děláš? Yeah. And then I, of course, made the presentation, which I made for you to also later on, and he became a customer. A já jsem mu potom řekl a udělal takovou tu krátkou prezentaci, kterou vám tady ukážu. A on se stal zákazníkem. Because he was interested in that. Protože ho to zajímalo. Himself. I didn't push him. He talked about the things he liked. He was so satisfied to explaining something which is so important for him. And later he won't ask himself, so tell me please what you are up to. Tell me, okay? Jo, protože to celé je v tom, že on o to požádal, aby mu to představil, protože on byl šťastný, že mohl mluvit o tom, co on dělá, prostě byl naprosto spokojený a pak sám řekl, ty mě řekni, co děláš, já to chci vědět, co ty děláš. Jo, to je rozdíl. Andrew mu nic nenutil, on si o to sám řekl. So now we will go a bit in details to how to run this conversation where the people, you touch the theme that people like very much. So how to lead this conversation so they can explain more and more about themselves, okay? Not to stop it. Takže teď vlastně teď se dostaneme k té části, jak to udělat, jak vést tu konverzaci, co říkat, aby vlastně jsme došli k takovému výsledku. So there will be simple questions you can ask during the conversation, and they will start talking again and again and again, and you can stop them at one time when they will ask you the presentation for them. Takže vy vlastně v průběhu toho, co on mluví, tak vy mu můžete pokládat další a další otázky, aby pokračoval a pak ji položí on vám. So now will be the list of the questions you can use in your real life, real situations, okay? Takže teď dostanete vlastně seznam těch otázek, které můžete potom And imagine those questions you ask the possible customers or possible partners, because this fits for customers or partners too. Jo, představte si, že tyhle ty otázky pokládáte vašim potenciálním zákazníkům nebo i partnerům, protože to funguje i na partnery. For example, really? I read about this, can you tell me more? Skutečně? No o tom jsem už četl nebo slyšel, můžeš mi o tom říct víc? To je první. Jo, to si napište třeba. Yeah, you can write, it's really important. Or, really, what kind of plans do you have? Skutečně? A jaký teda máš teď plány? And what's the most important thing in the activities you're doing? A co je vlastně to nejdůležitější v tom, co ty děláš? Nebo zaparkovat to do toho tématu, o kterém se bavíte. Co je nejdůležitější? And if it's difficult for you to imagine what other people are saying about what they like, imagine what you really like and what these questions will lead you to kind of answers. Jo, když je to pro vás těžké si to představit, tak si to zkuste jako představit sami na sobě. Když by vás se někdo ptal, jak na to budete reagovat, co byste říkali. Then you can go a bit deeper if the person talked a bit and you feel that you could go deeper and then he will explain you more about this. For example, so how you deal with that when something happens for you, for example, regarding roses or I don't know, storms or they're underwater or something like that. So depends on the situation, okay? So how you deal with that? A když jako ten člověk mluví třeba míň a vy ho chcete ještě víc rozpovídat, tak se ho můžete zeptat, no a co děláš, když se něco stane třeba s těma růžema, nebo když jako bouřka je, nebo cokoliv. Jo, jako znova ho rozpovídat. Co děláš, když? For example, another question, and have you had ever a situation when you have to, and then? A podobná otázka je vlastně, a už se ti někdy stalo, že něco, a teď nějaká situace, která se hodí k tomu tématu, jo, to už si musíte sami doplnit. A už se ti někdy stalo například, že ti ty růže napadly nějaký brouci? Příklad. When you talk, for example, about the business, when you are in the shop and you talk about the business, because if they are doing the business
they have a shop, they really probably like it. And a really nice question is, for example, and how it went for you last year? Because I have some acquaintances that they said that it's interesting in this area of business right now. Třeba když jste někde v nějakém obchodě, chcete navázat konverzaci, tak se můžete zeptat, no jak vám to šlo loni ve srovnání s letoškem, jo? Protože to je zajímavý, je tahle ten obor jako vzkvétá, jak to máte vy? When you talk about the business, is also a really nice question. Interesting. And how do you start that? A další výborná otázka je, no to je zajímavý, a jak jste vlastně začal? And they can then explain you the whole story of the company from 10 years ago, how they grounded it, what their relatives, how they helped, and blah blah blah. So, jo, a pak se dozvíte příběh 10 let starý, jak to přesně začalo, co se tam dělo na začátku, jaký mají zkušenosti a dozvíte se o všem. yeah. So those questions are named open questions. Tohle se nazývá takzvané otevřené otázky. So so basics basically you have to ask the question in which they cannot answer yes, no, or exact number. So it has to be open. So they have to think what to answer. The basic rule. To znamená, to základní pravidlo je položit otázku, na kterou se nedá odpovědět ano, ne, anebo třeba číslo. Musíte položit otázku, na kterou oni musí dát složitější odpověď, musí o tom trochu přemýšlet. So then you are serving them and they are then answering with a passion about what they really like. Takže vy vlastně takhle o ně pečujete a oni odpovídají na otázky s nadšením, protože se baví o něčem, co mají rádi. Yeah. So you understand that part, yes? Rozumíte téhle části? Let's go next. During the conversation, if you have, for example, they like, I don't know, they are, for example, let's say, we have vegetarians there. Například je tady nějaký vegetarián? Okay, but let's say you are talking with a person and the person is saying you're a vegetarian and you will say, you're a vegetarian? You know that you have the worst results in our omega-6, omega-3 test? You will die soon. And like example, yes. And another example, you will say something which will respect them. Okay? Takže jedna z možností je, když on vám řekne, že je vegetarián, tak vy mu můžete říct, no a víš o tom, že vegetariáni mají jedny z úplně nejhorších poměrů omega-3 a omega-6 a že můžou brzo umřít, taky můžeš ty? So it's not enough only to listen, but you have to let the people feel them important. What is the name important? Důležitý. Takže vlastně není to jenom o tom poslouchat, ale vlastně a vyvolat v těch lidech pocit, že jsou důležití. Okay, so how people will feel that you respect them? A jak se lidi cítí, když vy je vlastně respektujete? They like you. Huh? They like you and they respect you. No, but how you have to behave so they will respect you. Ano, jak vy se chováte, tak vlastně oni vás That they will feel that you respect them. A oni, protože oni cítí, že vy je respektujete taky. So there are only like a couple of things you have to write. So first, you have to listen. Takže je jenom několik věcí, které je potřeba si zapsat, poslouchat. And keep your concentration on what they are talking. A koncentrovat se na to, co říkají. Listen and concentrate. Even if it's not so interested like tanks or I don't know what in the world with the most boring thing, but for them it's interesting and you have to listen. Takže poslouchat a koncentrovat se i bez ohledu na to, jak nudné je to téma. Prostě poslouchejte a mějte zájem, protože pro ně je to nejdůležitější. Because I saw a lot of people who are trying to explain this concept and they're using this concept for another person and the person starts to talk and I see that they are not interested in saying to browse the phone, yeah, just to talk about your tanks, roses, yeah, roses, what kind of, how
You know what I mean, yes? No, protože vlastně už viděl mnoho lidí, co začnou vysvětlovat koncept a ten člověk naproti začne mluvit o tom, co ho zajímá a vy se nezajímáte, jste unuděnej, koukáte na telefon, na hodinky, občas něco odkýváte, ten člověk to prostě ví a cítí to, že ho nezajímá. So, listen, then have the good concentration what they're saying, and the third thing is agree to them. Takže poslouchejte, koncentrujte se na to, co říkají a poslední, třetí věc, souhlaste s ním. And yes, agree. Agree with them. Souhlaste. Agree. Also, one of the most important thing is to use their own name. A to, co je taky hodně důležitý, používejte jejich vlastní jméno. Oslovujte jejich jméno. So next step is to agree. Další je teda souhlaste. Souhlaste. Souhlasit. Okay. Because people really like when you agree with them and not say immediately, no, you are not right. Vegetarian is bad and you will die soon. It's really bad choice. Yeah, if you say like that, it's bad. Don't say like that. You can say, I agree with this, but a lot of people we are working like who are vegetarian, we are helping them even improve that. Jo, takže it is just an example. Souhlaste, lidi nechtějí, abyste jim hned odporovali, chtějí, abyste s nima souhlasili, takže souhlaste a neříkejte hned vegetariánovi, jak je to hrozný, špatný a tak, ale řekněte mu, jo, já souhlasím, ale podle nějakých výzkumů jsou vegetariáni na tom takhle a takhle s takovými výsledky. Okay. Example? The fifth is listen. Poslouchat. Číslo 5 je poslouchat. So, this is also really important. This is probably also from fourth and third, but it's very specific. So you have to look at a person straight. Sometimes it's really hard. Jo, důležitý je vlastně dívat se na toho člověka, což je někdy opravdu docela těžký. Because if he will say something to you and you will look through the window and like that, yeah, yes. Takže pokud on bude na vás mluvit a vy se budete koukat někam z okna, no tak jak to bude vypadat? Then you have to be lay to the side of the person, not like that. Just bit lay, like you are interested. Jo, buďte mu jako trošku naklonění, jako že se fakt zajímáte, že jo, když máte o něco zájem, tak se taky vždycky tak trochu předkloníte a jdete tomu naproti, takže... Yeah, we already talked about that open, question open questions. A znova zase otevřené otázky, o tom už jsme mluvili. And one really important thing when they talk, not to go off the main topic they are talking about. A jedna velmi důležitá věc, když oni vlastně hovoří, tak nesnažte se odcházet od toho tématu. Držte to téma. Yeah, like for example, they are talking about the tanks, and then you are having the question, but you know, a lot of people are dying from cardiovascular disease, do you know? Jo, takže například, že když on hraje ty tanky, tak není úplně chytrý mu říct, no a víš o tom, že spousta lidí umírá na kardio problémy? Jo, to je úplně mimo. Okay. Okay. So, one also very important thing is the first few seconds. Jedna z taky z těch hodně důležitých věcí, na kterou si dát pozor, tak jsou první vteřiny.
So how you will feel yourself during the first couple of seconds is really important. Takže jak vlastně se vy cítíte během prvních několika vteřin je hodně důležité. I will tell you what I'm doing every time before the meeting with the person. Řeknu vám, co já dělám vždycky před tou schůzkou s člověkem. Because not always we have the mirror. Protože ne vždycky máme zrcadlo. You just grab the phone, which we probably all have, make it like that, like selfie, and I'm looking to myself and saying, you know, I'm the best, I'll do today a fantastic job, and smile myself, like that. Takže I see myself, yes, I'm the best. když nemáte zrcadlo, vezměte si mobil, dejte si ho do foťáku a na sebe jako selfie, jo, a řekněte si, tak já jsem nejlepší, dneska udělám fantastický job, prostě mi to půjde, já jsem nejlepší a usmát se na sebe, jo. And keep smiling during the meeting, because I saw a lot of persons who are coming to the meeting like that, you know, and they hold the infosenzino and like that, and they're saying, so what? You know, they are not prepared. They are afraid of themselves even. So if you have like that situation, better don't go. Try this technique, and you will see how it higher your self-esteem. So this is really important. Důležitý je usmívat se v průběhu celého toho rozhovoru. To, co vám tady on předvedl, to je prostě, že ty lidi si sami nevěří, bojí se sami sebe a jsou už prostě svázaný strachy a to je z nich cítit. A to pak nefunguje, to je lepší to neudělat. A ta technika, kterou vám ukázal s tím telefonem, tak ta funguje, ta jako člověka. Yeah. One more thing is which is really also important. It's, I don't know how it's in English, when you say something really good about a person, it's praise. I think praise. Yes. Compliment. Compliment, yes. Aha. Compliment. Další důležitá věc je compliment. Compliment. Chválit. Chválit. When you do that, and by the way, I would say that I have two customers from the waitresses and waiters, so one waitress and one boy, who I just compliment during the after we had a great lunch. Takže je to hodně důležitý, on třeba má takhle i zákazníky, například servírka nebo čišník, když je prostě chválí, protože měl dobrý oběd. Because you won't believe what this can give you, even if it's a simple thing, when you will say this compliment to the regular person. Because if the soup was really good, I always say, you know, today you made my day. Thank you very much, I'm here, and you serve me so nice soup. Thank you very much, you are the best. Takže divili byste se, jak je to pro ty lidi hrozně důležitý, jak na to reagujou, i když je to taková hrozně jako jednoduchá věc, kdy řeknete, dneska jsem si na té polívce pochutnal, fakt jako jste mi udělali dobrý den a moc vám za to děkuju. Jo, nevěřili byste, jak ty lidi na to reagují. And if you do that on the everyday basis, you will get used to that, and this will open you all the doors whatever you want. Takže pokud se zvyknete na tohle dělat, tak už to pak budete dělat automaticky a bude vám to otvírat dveře, které jste si ani neuměli představit. Yeah. One also really important thing when we work not only with the possible partners or possible customers, but with existing partners, is to critique someone in the right way. We are talking about the skills in general. To critique someone, it's really also important to do it how. Takže občas třeba zvlášť, když pracujete se svými partnery, tak je potřeba dát nějakou kritiku, ale hrozně důležité je, jakým způsobem kritizujete, jak vlastně to předáváte. So this one you will be able to use not only with your partners, but also with your loved ones, with your children, with everyone who is around you, and this will, I can say, if you are not doing this right now, this will give you very good possibilities in the future in this field also.
Takže to můžete samozřejmě využít na svoje děti, na svoje partnery, na svoje blízký a pokud to budete správně používat, tak byste se divili, kolik zase příležitostí vám to otevře. So there are certain rules and they are really simple. First of all, if you are critiquing the person, for example, let's say we had a presentation with a possible new partner and our partner who invited into presentation customer or partner, he was sitting like that. All the time, you know. What? Yeah, it's good. So, always, you know. So after that, if you will say immediately, what have you been doing all the meeting? You ruined all the meeting because you are so stressed and the new possible customer sitting like that and so on. So you have to sit next time different. Takže to, co vám ukazoval, byl zase příklad, který může nastat, když partner pozve někoho na prezentaci, teď je prezentace a ten partner tam sedí takhle jako skroucený, že je úplně uzavřený, tak po té prezentaci mu řeknete, tyjo, co jako si dělal, jak hrozně si seděl, ty si úplně jako zničil celou tu schůzku. Yeah. So instead, if you do that, first of all, do it privately. So one-on-one. Takže za prvý, pokud mu tu kritiku dáváte, udělejte to osobně, jenom když jste sami spolu. Because I saw the presentation where straight after the presentation the partner is talking with his partner and the prospect is still there and they're talking how bad you made it. So that's really bad. Make it privately. Prostě nedělat to, když tam jsou ještě další lidi, říkal, že už viděl, jak partner, tam byl ještě potenciální partner a ten partner toho druhého partnera mu řekl, hele, to bylo hrozné, co si tady předvedl. No. Start conversation with something positive. For example, you did a great job, you invited today the person, that's super. Jo, vždycky začněte s něčím pozitivním, to znamená, v tomhle případě můžete říct, jo, hele, podařilo se ti dneska pozvat člověka, to je paráda. And really one of the most important thing, you have to critique not the person, but his actions. Takže to, co je hodně důležité, nekritizujte toho člověka, ale kritizujte tu situaci. So if he said something wrong, don't say you are stupid, instead of your words were not so good. Takže když něco řekne špatného, tak mu neříkejte, že je blbej, ale řekněte mu, že ty slova, která použil, nejsou úplně nejvhodnější. Next step is actually to provide a possible answer or to find out how to behave next time. A dalším krokem je vlastně mu říct, jak by to mělo správně vypadat. Yeah. And to end the conversation of critiquing in a positive manner. I mean that we had a problem, we solved it, let's go further on. A uzavřít to zase pozitivně, to znamená říct, hele, tady byla nějaká situace, podařilo se nám ji vyřešit, tak příště už to bude v pohodě. This is really important when we work with a lot of partners, and in the future you will have your own team, use your own teams, and it's really important when you use to critique it in this way. Takže hlavně pokud máte svoje partnery a svoje týmy, se kterými pracujete, tak je důležitý, když už kritiku používat, tak tímto způsobem. So, simple things, if you master them, you will go really far. Takže když si osvojíte tyhle jednoduché věci a budete v nich dobrý, tak to bude paráda, to bude to samo. Okay, so now we will just wrap everything and we'll go to some basic rules and then we'll jump straight to the presentation icons. Takže teď jsme si to prošli, nějaká základní pravidla a už brzo se dostaneme k té krátké prezentaci. So first, keep smiling. Takže za první usmívejte se. You have to look at the people when you talk. Dívejte se na ty lidi, když si vám mluvíte. You have to use their names. Používejte jejich jméno. You have to question the questions and look at the person when you question the questions and what they answer. Pokládejte otázky těm lidem a dívejte se na ně, když jim pokládáte otázky. You have to listen to them with the biggest compliments you can make naturally. Poslouchejte je a dávejte jim komplimenty nebo chvalte je, jak je to možné. You have to listen to your prospect theme without interrupting.
Poslouchejte bez toho, aniž byste přerušoval. Don't try to change people's opinion. For example, are you vegetarian or are you like a long runner and that's because you run long distances you are harming your health. Don't try to change what they are doing, their opinion about that. Nesnažte se u těch lidí měnit jejich názor, jejich přesvědčení o tom, co dělají. Jo, jakože když jsou vegetariáni, tak se nesnažte přesvědčit, že to tak být nemá. Yeah. And don't go into conflicts. A nevyhledávejte tam konflikty, nejděte do konfliktu. And one important part, there are people who are going into the conflicts no matter what. Jsou lidi, kteří jdou do konfliktu bez ohledu na cokoliv. And if you recognize that kind of person, it's better not to have the things with them and just try to explain them that you are right. They are just conflicted people and there are kind of that 5% or... Jo, takže prostě jsou lidi, kteří jsou konfliktní, když to rozeznáte, tak nemá cenu jít do konfliktu s nimi, to nebude. And totally forget about yourself. A úplně zapomeňte sami na sebe. The most important word you have to remember is you. That's it. Takže zapomeňte na sebe a to nejdůležitější, co tam je, tak to je ten váš protějšek, to jsi ty. Okay. So those are the simplified rules I'm using for last 10 years with dealing with people. Takže tohle to jsou takový ty základní pravidla, které používá posledních 10 let, když pracuje s lidmi. And at the end of the conversation, when they explain everything about their hobby, thanks, roses, bakeries, children, and sometimes you have you see the picture and say, oh, nice picture of the children. You know how long mom can explain about the child. And our questions, it could take 4 hours. Takže potom, co vám všechno řeknou o těch tancích, o růžích, o tom, jak pečou, případně o dětech, že jo? Protože když uvidíte obraz s dětma, zeptáte se na to, tak máte dlouhé téma. Jo? Maminka vám bude vyprávět dlouhý příběhy o dětech, takže když tohle to všechno řeknou. So after those conversations, they will definitely ask you, and in some cases it takes 5 minutes, 7 minutes, 10 minutes, in some cases like the thanks, half an hour, or the roses have 45 minutes, but at some point, if you will not ask more open questions and you think that it's enough, then they ask you, and what do you do? Or what's up? Ve chvíli vlastně, kdy tohle to skončí, tak, což může trvat někdy 2-3 minuty, někdy 5 minut, když je to o tancích, tak půl hodiny, o růžích 40 minut, tak každopádně vždycky, když to skončí a vy už nepokládáte další otázky, tak se vás vždycky zeptají, no a co ty děláš? And there is a simple couple of questions you can write down and then use improvised by themselves, by yourselves. Okay? A tam je vlastně několik jednoduchých otázek, které si můžete napsat, na kterými vy vlastně to můžete celý zahájit. So the first sentence you are usually I'm saying, it's really simple. I'm saying I'm working with the preventive healthcare. Takže první věc, kterou já vždycky říkám, je, že pracuji v preventivní medicíně, v prevenci. Preventive healthcare. So, and I'm going further. I'm not letting them to ask the questions immediately. So, nenechám je hned jako klát otázky, hned pokračuju. Or you can say I'm working with preventive healthcare project, or I'm working with preventive healthcare. Doesn't matter. No, můžete říct, pracuji prostě v nějakém projektu, preventivní péče a tak dále. Yeah. And we found a way. A my jsme našli cestu. How to look. How you behave with yourself last 4 months. A cestu, kdy vlastně my můžeme zjistit, jak se člověk choval a žil poslední 4 měsíce. In the area of your diet. V oblasti vlastně stravování. So what you lacked there, what you missed there, what kind of ingredients you missed in your diet for the last 4 months. Co vlastně v tom stravování poslední 4 měsíce
více chybělo, co tam nebylo dodáno do toho těla. Then we are adding you those ingredients back to your food. A potom dokážeme právě tyhle ty chybějící ingredience přidat zpátky do toho stravování. And after 4 months, we are looking again at your biochemistry. A po 4 měsících znova zjišťujeme, jak to vlastně působilo. If those ingredients we gave you are in place, A vlastně zjistíme, jestli ty ingredience, které jsme vám dali, tak jestli jsou tam na správném místě. and if your diet now protects you from a lot of lifestyle disease. A umíme určit, jestli vlastně to stravování vás nebo tebe dokáže ochránit proti těm klasickým civilizačním nemocem. So I didn't set what kind of ingredients is that. Neřekl jsem, jaké jsou to ingredience. I didn't set the company. I didn't set nothing what they can connect, but it was really easy for them to understand what I meant. Neřekl jsem jméno firmy, neřekl jsem, s čím je to spojené, ale vlastně řekl jsem to tak, že pro něj je jednoduché tomu rozumět. And then starts their open questions to me. No a pak začínají otevřené otázky z jejich strany. Because if you don't say a lot and you intrigue them, they will be interested in going further. Takže pokud jim neřeknete moc a zaujměte je, tak oni vlastně potom chtějí vědět víc a zajímají se o víc. And that's how you then stand in their position instead of just asking them, and they are asking you. And you are not forcing them to listen to your story, rather than they are really interested in your story. Takže vlastně vy se dostáváte do stavu, kdy vy se jich nemusíte na něco ptát, ale kdy oni se ptají vás, kdy oni po vás chtějí odpovědi, vy je do ničeho netlačíte, oni tlačí vás. So the first question usually is, so what are you looking kind of ingredients? Takže jedna z prvních otázek je, jaký vlastně hledáte ty ingredience. So then I'm saying, we developed the test. A já říkám, no, my jsme vlastně vymysleli test, Where we are measuring your red blood cells membrane. kde měříme vlastně membránu červených krvin. Yeah, fats in your red blood cells. Jo, kde vlastně měříme tuky ve tvých červených krvinkách, membráně červených krvinek. And we are measuring them the last 4 months, how you behave in your diet for last 4 months. A vlastně to dokážeme zjistit za poslední 4 měsíce. And then giving you a mixture of the fats you lack. A pak jsme schopni vlastně ti dát přehled a mix všech těch tuků, které ti chybí. And then, after 4 months, we're checking you again, and we know that the science says that if you have the good fats in the good place, you will have much better long-term health than without those fats in the good place. A po 4 měsících, pokud vlastně ty ingredience se dostanou na to správné místo, tak to znova změříme a dokážeme říct, že pokud se tam vlastně dostanou, takže budete mít daleko lepší a zdravější život. Then you again open a bit more, and then the possible customer again asks some, could ask them open question. Takže tím jste to zase trošku víc otevřeli, rozšířili a ten potenciální zákazník dává zase další otázky. Yeah. So then you can go a bit deeper and talk about the conditions, different conditions. So usually I say, those ratios of those ingredients really related with the inflammation. Takže pak můžete vlastně jít víc do hloubky a říct jim, že vlastně tyhle ty tuky, které tam jsou, tak souvisí ze záněty v těle. And if you have inflammation, silent inflammation or chronic inflammation in all your body, you have a tendency to develop your a lot of diseases. A
A vlastně pokud v těle probíhají záněty, tak je velká pravděpodobnost, a jenom je otázka času, než se vyskytnou nějaké nemoci, protože ty nemoci jsou způsobené těmi chronickými záněty. So what we develop the proven method, how actually you can reduce this chronic inflammation in just 4 to 6 month period, thus reducing your future possibility of those diseases. Takže to, co my jsme vlastně vynalezli, tak je metoda, jak se zbavit těch zánětů během nějakých 4 až 6 měsíců a jak se vlastně zlepšit svůj budoucí život a ochránit se před těmi nemocemi. And at this stage, usually the customer is already on the, excitement level. If he or his relatives has any kind of problem related with inflammation, or I add also autoimmune system, working autoimmunity, they will start asking concrete question. What does it cost? What's the name? And so on, so on. Jo, takže a tohle to je právě ta fáze, kdy už si ten zákazník jako představí, co to pro něj může znamenat, případně pro nějakého příbuzný, kde už jsou vyvolaný nějaký problémy způsobený záněty nebo autoimunitním onemocněním, slabou imunitou a už se začíná ptát, kolik to stojí, kde si to můžu koupit. So it's really important not to start the normal presentation at this stage, and now is your goal to ask them the right question. Takže teď je důležité nezačít úplně tou klasickou prezentací, ale vlastně zase položit jim několik správných otázek. Yeah. So the right answer to the question. So what's the cost for the product then? Takže ta správná otázka je, jaká je cena toho produktu, kolik to stojí. Then I'm answering them with a question. So what do you think should be the price per day for a product which will guard you and it's biochemically tested for the lifestyle diseases? Tak já jim na to odpovím otázkou. Co ty si myslíš, jaká by měla být cena na den takového produktu, který tě vlastně ochrání proti civilizačním nemocem? And usually they say, I don't know what should be. I said, guess. So guess your best, what imagine must be the price. So 95% of the world will be able to use it, or 95% of Czech Republic will be able to use it. Oni většinou reagují, no to nevím, to nemám ponětí. A odpověď je, tak hádej, tak zkus to prostě odhadnout, jaká by to měla být cena. Aby to mohli brát všichni lidi, tady 95% lidí, aby si to mohlo dovolit, aby jim to pomohlo. Tak jaká by to cena mohla být? And there magic happens. A tam se stávají ty zázraky. Because I never heard the price, even in the undeveloped countries, like very poor countries, that the people would say their hour price per month divided into one day. They usually say higher price. Because you present it in such a way that it's not a supplement, it's not the omega-3, it's the thing which really helps. You can prove that biochemically, and you can have it in a really simple way. Takže tady vlastně ještě se mu nestalo, že ani v těch jako méně vyvinutých zemích, že by ty lidi jako dali nějakou nízkou cenu, jo, protože vy vlastně jim nenabízíte žádnou omegu nebo něco konkrétního, nějaký konkrétní přípravek. Vy jim vlastně nabízíte nějaké řešení, které oni si ještě jako neumí představit a dokážou tu cenu jako dát vejš. And usually the amounts I hear 2-3 euros per day. A většinou to, co slyším, tak je to někde kolem 2 až 3 eura na den. 2-3 euros per day if you will be in your best DNA capabilities of your health in just 4 months. Jo, takže 2 až 3 eura na den, který vás dostanou do skvělého stavu, kdy se dokážete bránit většině těm civilizačním nemocem, a to už během 4-6 měsíců.
So they are actually freeing me from explaining them that, you know, that without the program it's 47 euros and with the program it's 29. I don't have to say this anymore because I'm just saying, no, you're not right. It's €1 per day only. Jo, takže vlastně vy už nemusíte jim teď říkat, že když si to koupí jednotlivě, že to stojí 47 euro na měsíc nebo v rámci programu 29 euro. Vy prostě jim řeknete, je to pouze 1 euro na den. And then they say, wow, amazing. A pak Where can I buy it? Wow, to je super, úžasný, kde si to můžu koupit? Because the people will never spend the money more that they in their mind they allowing themselves to spend for some service or some product. Protože vlastně lidi jako nikdy nechtějí utratit víc, než si sami představují, že by to mělo stát. And there they're naming you the price, which is higher than ours, and you're reducing them, and still a lot of value for a small amount of money. Jo, takže vy vlastně, oni vám řeknou nějakou vyšší cenu, vy ji snížíte podstatným způsobem, ale přitom zůstává pro ně ta vysoká hodnota, kterou oni tomu jako dali, kterou si sami zatím představí. And normally the next question is where can I order it? A obvykle další otázka je, kde si to teda můžu objednat. And please keep in mind, still no company, no product name, nothing. A pořád jsme ve fázi, kdy žádná zmínka o produktu, žádná zmínka o firmě, nic. And then saying, you know, we decided not to go through the shops. We decided to be purely online. So if you will send me right now, email your address, I'll send you the invoice, full explanation of the product. You will be able to pay, and the courier will deliver that home to you. And we are working with a program where you have this price for 6 months. Perfect. Takže tenhle ten okamžik říkám, my to neděláme tak, aby jsme to prodávali v obchodech. Jsme čistě online firma, to znamená, když mi dáš e-mail, já ti pošlu link, pošlu ti fakturu, ty si to zaplatíš, tam budeš mít kompletně vysvětlený produkt a tu cenu ti garantujeme minimálně na 6 měsíců. If you can do it right now with a computer, it's always better solution also. Pokud to můžete udělat hned okamžitě na počítači, tak je to samozřejmě nejlepší řešení. But if, for example, I was today on a plane from Vilnius to Vienna, Takže jako když jsem třeba já dneska seděl v letadle z Vilniusu do Vídně, and I had from Vilnius to Riga, from Riga to Vienna, so from Vilnius to Riga was 35 minutes flight. jo, takže to byl vlastně jako let na 45 minut. So I have a presentation like that for 2 girls which were sitting near me. Takže jsem měl prezentaci, musel jsem to zvládnout během 40 minut 2 dívkám, které seděly vedle mě. And we agreed that they will become a customers and I will test them on Monday when they will back from Paris and I'm back from Vienna. Takže jsme se dohodli, že oni se stanou zákazníky a že já je otestuju, až oni i já se vrátíme a v pondělí se potkáme a uděláme jim testy. Yeah. So this is really, and they still don't know what kind of company and what kind of product till the end, nothing. A oni stále neví, co je to za firmu, co je to za produkt, prostě neví nic. Yeah. But of course, now when everything is done, you will hear, if you are right here and you will start registering, there could be some questions. And I know some really nice sales closing techniques which I are using, and I will also share it with you. Jo, takže vlastně, když už tohle všechno máte udělaný, dohodnutý, tak vlastně jsou takzvané uzavírací techniky na konci toho případu, který teď s vámi nazdím. Yeah. So after this part, of course, there starts the closing. Closing means that we have to finalize the deal. So if they are sending you the name and last name and address, it's like 50% plus already, like 51% already close is done. Because they are giving you permission
to send them the proposal which they will be able to pay. Takže vlastně ta fáze uzavírání toho obchodu jako chvíli trvá a má různé fáze a vlastně ve chvíli, kdy oni už vám pošlou svoji adresu a kontaktní údaje, aby vy jste jim mohli to zprostředkovat, tak je to 51% obchodu hotový. Yeah, but if you do it in a regular way, or you will be not so kind of without the wording as I was without the company and so on. So probably they will get some objections to you. They will provide some objections. Jo, takže pokud to děláte takovou tou běžnou cestou, tak je velmi pravděpodobný, že vám zase dají ještě nějaký objections, námitky. Yeah. Jo, tak Because if you have a lot of value, like I just done, and small price, there is no question that they have to be the customers, yes? Because a lot of value, small price. jo, takže vlastně vezměte si, že pro ně je to vysoká hodnota, There could be, ale nízká cena. when they will get invoice, there will be situation that they will go online, they will read something, they will see that the balance oil is, let's say, omega-3 or something like that. So the value will increase because there's a lot of omega-3s. Why? So then it's €1. Yes, it's not much, but anyways, it's higher priced. Then they will talk to someone to the husband, yes, and then the value goes down again. And then when you call them, there could be the situation that the value and this euro and the value is on the same level or even down. Yes, you understand what I'm talking? Yeah. Takže vlastně to, co může nastávat v nějakých případech je, že teď oni si to budou zaplatit, teď se podívají na to, že je to nějaká omega, jo, teď jako omega, takže už ta hodnota jde trošku dolů a teď jako se někoho zeptají a ten jim řekne, jo, omega těch je hodně a jde to dolů a někdy může ta hodnota v jejich očích ještě být nižší než to €1 za den. And there you have to know those techniques. There will be the customers who will pay it immediately, and I have like 1/3. If you do it in the way, 1/3 pays. So 30% is paying if it's done in the right way. Takže jsou zákazníci, kteří zaplatí úplně v pohodě okamžitě. Z jeho zkušenosti je to takových 30% lidí, kteří zaplatí hned. A pokud jste to správně udělali. One important thing: don't wait too long. When they are giving you address and the names, and don't wait till the next day or till 2 days. The best way is to do it immediately, 1-2 hours, so they'll get immediately. Takže to, co je hodně důležité, nečekejte. Nečekejte 1 den nebo 2 dny. Ve chvíli, kdy máte ty kontakty, tak jim to objednávku udělejte hned, do hodiny, do 2, prostě jak nejdřív to dokážete. Yeah. So, and if you will have a situation where the value decreases and you have objections, I'll say you one sentence which will help you to overcome all the objections. Takže pokud vlastně pro ně dochází k zbližování hodnoty a té ceny, tak teď poradí jednu větu, vlastně jak reagovat a to vlastně přebije všechny námitky. And there are a lot of those techniques, but I like especially one because you can use it in any case. Existuje spousta technik, ale on má rád jednu konkrétní, protože vlastně funguje na všechno. Yeah. So you will be now able to tell me any objection, and I will say you the same answer always, and I will be right. Takže vy, ať mi teď dáte jakoukoliv námitku, tak já vám na ní budu reagovat vždycky stejně a vždycky budu mít pravdu. Yeah. So we can start. Takže můžeme začít. Dejte nějakou námitku. Kdokoliv. What if I will not like product after 1 month? Tak česky by to Jo, bylo. co když se jí ten produkt nebude po měsíci líbit? Yeah. That's exactly why you have to be our customer. Tak to je přesně proč máte být naším zákazníkem. Then the person usually asks, how come? Why? A ten člověk se pak většinou zeptá, jak to? And I'm saying because a lot of customers, we have a lot of customers who have the same issue and they liked our product
and they are our most loyal customers. Takže my jsme měli spoustu takových lidí, kteří měli stejnou námitku, stejný problém a dneska jsou z nich ty nejvíc loajální zákazníci. At the same time, I have alternative and I will use it. You can always choose the flavor. You change the flavor because we have not only one flavor, and you can answer that also in that way. But Takže má ještě alternativu, kdy může říct, dobře, ale my máme několik různých příchutí, ty si můžeš zvolit tu příchuť, můžeš ji případně měnit. What if I say that I don't have any information and I don't have any health problem? Co když řeknu, nemám dostatek informací a nemám žádné zdravotní problémy? Nemám žádný zápal. Information. Jo, inflammation. Inflammation. Okay. Nemám žádný zápal. Nemám žádný zápal, zánět a nemám vlastně žádný zdravotní problém. That's exactly why you have to be our customers. Because a lot of people who made the test, they saw that their results are very bad and they are happy that we help them. Takže to je přesně ten důvod, proč máte být naším zákazníkem, protože spousta lidí, jako vy, kteří neměli žádný zdravotní problémy, si udělali test a zjistili, jak vlastně jsou na tom špatně. A my jsme jim pomohli. Je to na mě moc rychlý. It's too fast. It's too fast. Too fast. Rozhodnutí, to je, že tlačí někdo, že moc třeba rychlý rozhodnutí. No, the decision we push for the decision quickly. We are pushing for the decision. That's exactly why you have to be our customer. Tak, to je přesně, proč máte být naším zákazníkem. Because a lot of people who waited and they decided they are most happy customers in our company. Takže spousta lidí, co čekala, se nakonec rozhodla a dneska jsou jedni z nejlepších zákazníků. and you can think whatever you want. For example, you're a stupid person. That's exactly why you have to be our customer. Why? Because the people who said that and after they tried our product, they are most satisfied customers. Takže když řeknete, že jste hloupý člověk, tak on řekne, jo, ale to je ten důvod, proč máte být náš zákazníkem, protože spousta lidí, co to říkala, tak jsou dneska naši nejlepší zákazníci. Yeah. So Další námitka. Musím si to ještě rozmyslet. I need to think about it. yeah, that's exactly why you have to be our customers. Tak to je přesně, proč máte být naším zákazníkem. Because the people who thought in the beginning, they understood that this concept is really working, and now they are one of the best our customers. Protože ty lidi, co o tom chtěli přemýšlet, tak vlastně došli k tomu, že je to skvělý a jsou dneska naši nejlepší zákazníci. A nebo teď jsou takové námitky, je to bezvadný, ale teď před Vánocema je to moc peněz. A to bude sami před Velikonocema. It's great, but now before Christmas it's lots of money to pay now. So that's exactly why I have to be the customer. Because a lot of our customers who bought it as a gift for their beloved ones, they're most happy customers in our company. Takže to je ten důvod, proč máte být naším zákazníkem, protože i spoustu lidí, kteří to někomu koupili, nebo si to nechali koupit, tak jsou dneska ty nejlepší zákazníci. And when you use it a lot of times, when you use it a lot of times, sometimes it looks for you stupid. But what you are doing, you are just confirming for the person that his like saying why he not have to buy is exactly why he has to buy, and you explaining that. And sometimes even you don't know how you explain that, but when you're saying that, you have to think. Jo, takže vlastně tohle je taková technika, kterou můžete používat a vy vlastně tu otázku použijete proti němu, že vlastně mu řeknete, ano, to je přesně ten důvod, proč by si měl být naším zákazníkem. A i když nevíte přesně, jak to zdůvodnit, tak jako o tom pak přemýšlíte a něco vždycky řeknete. A nebo že vždycky člověk je otaznej a už odpovídají. Tak já počkám, když je to v rodině, tak já počkám, až se to udělá. Třeba příklad, jsi
špagrem a pak si to vezmu tak, ale trošku. That some people are really careful. They want to see what somebody from family will get the results, what will be the results, and then buy it. Yeah, so that's good also. Then you can always use the test as a tool for that. So test as a tool. Then if let's say there's a lot of those again and again objections, and you can say let's have a test and let's see what kind of result you have. Let's have a test. Takže tohleto Because this is uniqueness that we have there. pak je vlastně dobrý v takovýchhle případech, kdy ty lidi jako hodně váhají a chtějí čekat a tak říct, tak si pojď udělat test. Mít u sebe ten test a říct mu, pojď si udělat test a podíváme se, jak seš na tom ty. Použít prostě ty testy, které máme. Yes. It requires a lot of patience, but I have the customers who were to whom I made a presentation like 15 times, and after 15 times they decided to become a customers only because I said let's do the test, and they saw the results, and they were like really wealthy people, but when they saw results they said, okay, you convinced me now, but I have to ask a lot of times. No, takže And they're my friends. Jeho zkušenost je, že často to těm lidem říkal i opakovaně, ale ve finále zabralo to, když řekl, tak si pojď udělat test a podíváme se na ty výsledky. And when they got the test result, I said, that's exactly why you have to be our customer. A potom, když dostal vlastně výsledek toho testu, tak mu řekl, jo, vidíš ten výsledek, tak to je přesně ten důvod, proč máš být naším zákazníkem. No a ještě teda jednu, jsem taková zvědavá. Když vlastně těm lidem říkám, za 120 dnů se to tělo harmonizuje, takhle jo, tak už mi bylo řečeno, tak proč si ten test mám dělat, když to stejně dopadne dobře. So, when we say to people that in 120 days they become be in balance, so why they should do the test when that's happened anyway? Yeah, because 5% of the people are so-called non-responders or slow responders. Protože cirka 5% lidí se nazývají takzvaní lidi, na který to nefunguje nebo na který to funguje pomalu. So I had a person who was in balance only after 2.5 years. Takže třeba měl člověka, který se dostal do balancu až po 2,5 letech. By the way, we take after 1.5 year. Yeah, Now so we have the this results under 3 to 1 after 1.5 year. Yeah, so we have this. You can explain this. Jo, takže vlastně já říkám, on říká, že prostě i on měl člověka, který mu trvalo 2,5 roku, než se dostal do balancu, a já říkám, u našeho Vítka to bylo vlastně podobné, protože teprve po roce a půl se dostal pod 3:1. And that's very important when we have some really serious condition. A to je jako hrozně důležitý, pokud tam jsou nějaké ty podmínky. Tak we had some person who had a ratio of like 12:1. It's kind of not very bad, but he has really serious condition in his body. Takže třeba měli člověka, který měl 12:1, ale přesto byl na tom hodně špatně. And we knew that we have to reach 2:1 in order to reduce those symptoms. A my jsme věděli, že vzhledem k tomu, jaký měl ty symptomy, tak ho potřebujeme dostat na 2:1. So we made like 4 tests in those 2 years, and on the 4th test after 2 years, and we made like a bit even more dosage, showed us nearly 2:1, and that's where the positive, positive reaction, not reaction, but positive the reduction of those symptoms started. Jo, takže vlastně testovali jsme ho 4krát za ty 2 roky a i jsme přidávali dávkování, protože jsme ho potřebovali dostat k tomuhle poměru, a teprve když se tam dostal, tak jsme viděli, že vlastně ty symptomy začínají ustupovat a začalo se to zlepšit. And when you start to work in mind that there is no chance that the customer will join without the test, it will be like that. No, ale ve chvíli, kdy vy vlastně si v hlavě řeknete, že můžeme dělat s lidma bez toho, aniž by si dělali testy, tak už si to tak nastavíte a máte. Yeah. You have to say for yourself there is the one option and why is good, and that's it, period. And when you do that, when you implement that for yourself,
and implement as a culture in your organization, it will be as strong as, I don't know. So if one of the family members will do with the test, yes, there is a chance that they will order for themselves. But at least in family, one person has to take the test. Jo, takže nastavte si to v hlavě, že je jenom jedna možnost, a to je s testem. Ani nenabízet to bez testu. A třeba když je to celá rodina, tak minimálně vždycky aspoň jeden, ať si ten test tam udělá. Then they know prove what kind of situation they had in their family, and that's kind of they distributing because they are eating kind of the same, and then they're distributing this idea to all of them. Okay, then they can change. Jo, protože to vlastně máte důkaz, jak jsou na tom a často ta rodina mívá podobné výsledky, protože se podobně stravují. Co odpovídá Andrew na otázku, a to budu muset užívat už pořád? And when you get a question, so that's for forever to use it? What? For forever to use it? Yes. No. I mean that if I have used it for a long time. Yeah. Okay. So I have a question then for you. Do you breathe every day? Mám pak pro ně otázku, dýcháte každý den? Or you breathe just like 2 minutes breathe and then half an hour not breathe? Nebo si prostě 2 minuty decháte a pak si dáte půl hodiny pauzu? You breathe every day? Já třeba odpovídám, že... And then you drink water like you drink 1 week water you drink and the second week you don't drink? Kávu taky piju každý den. A potom jako pijete vodu týden a pak si dáte týden bez vody? Kávu taky piju každý den. No, voda. Já vím, ale že třeba bych mohla říct, kávu piju taky každý den a stojí mě 30. A voda ne? Vůli taky. So it's the same with those ingredients. They are very important in all of our cell membranes. And the cell burn every day and they die every day in your body. That's the biochemistry. And if you have good ratio, your cells will function in good mode. If the bad ratio, in bad mode. Choose a cell. Jo, takže je to na vás. Prostě vedle toho kyslíku a vody, tak tohle je důležitý pro buněční membrány a ty buňky se neustále rodí a umírají. Takže je na vás, jestli se vám budou rodit zdravější a lepší buňky nebo horší. To se rozhodněte sami. If you will stop breathing, so it will take you like 5 minutes to... Jo, když přestanete dýchat, tak asi umřete za 5 minut. If you will not drink water, yes, it takes, I don't know, 5 days or 7 days. Když přestanete pít vodu, tak to bude trvat 5-7 dní. And if you don't use this oil, you will not die, but you will shorten your life for sure. Jo, ale když přestanete užívat ten olej, tak pravděpodobně hned neumřete, ale rozhodně si zkrátíte život. Yeah, quality of life, yes, sorry, quality. A sníží se vám kvalita života. Kvalita života. Jo. Very good. Má malý důchod, platí hodně za léky. I have small retirement payment and I spend lots of money for pills and medicaments. Yes, that's exactly why you have to be our customers. To je přesně, proč se máte stát naším zákazníkem. Because a lot of people who started using our balance oil, they get rid of a lot of pills. Takže spousta lidí, co začala užívat naše produkty, tak z dlouhodobého pohledu ušetřila spoustu peněz, které utrácí za léky. Sometimes when you say this sentence, you even don't know what you will say after that, but usually the thought comes after you say that. Jo, takže nikdy nevíte, co on pak odpoví, ale obvykle pak přijdou další jako nápady, jak na to reagovat. But you try to ask yourself any objection and you will see that this actually working. Jo, a zkuste si sami sobě dát nějaký tyhle námitky a uvidíte, jak si na ně můžete. Because in the first part we agreed that the best thing is actually to agree with the person you talk, yes? Protože, jak jsme si řekli v té jedné z částí, tak musíme souhlasit s tím člověkem, co on říká. And what we are doing, we agree. Yes, that's exactly. Jo, a to, co děláme, je ano, přesně tak. That's it. And then you can think of the closing. So, Námitka, co když mi to nepomůže? Tak to řekni anglicky.
What if this not helping? Yeah, that's exactly why I have to use it. Because the many people who said the same things after starting using our product, they are the best customers because they really get results. No, takže to je přesně, proč se máte stát naším zákazníkem, protože spousta lidí, co tohle to říkala, tak viděli výsledky už po nějaký době a jsou našimi nejlepšími zákazníky. Teď já proti tomu, co Andrew říkal, vůbec nic nemám, ale jenom co by radil nám, kteří jsme v tom krátce, protože on je tam 9 let, ale se prezentuje naše firma, když to my jsme ještě žádné výsledky neviděli, tak co by nám poradil, jak začít, když teprve máme třeba od svých lidí první testy? Yeah, because she agrees what you say, but you know, she is in the beginning, Yeah. and she has no experience with the results of her customers and etc. So how to speak with the customers, how to use this. Use other people's stories, and they are even more powerful than your own stories, because people like to hear third-party stories. Takže používejte příběhy dalších lidí, o kterých víte, protože lidi raději slyší příběhy třetích než váš. Yeah. So you can use VTech story, you can use other people's story you're sharing, no problem at all. No, takže můžete používat Vítkovou příběh, další příběhy, které vlastně sdílíme. And if you feel that you are not connected enough with the company, became a shareholder. Takže pokud si myslíte, že ještě to spojení s tou firmou není tak silný, no tak se staňte akcionářem. Yeah. And when someone will ask you, so who are you? I'm one of the owners. A když si tě někdo zeptá, kdo vlastně seš, tak řekni, no já jsem spoluvlastník té firmy. Yeah. Even if you have one share. I když máš jednu akci. You can say that and you will not lie. And the feeling you will get when you have a couple of shares or a bit more, it's totally different because you are representing the idea of giving back people health, not only in the field, but also from the kind of ownership, and you're part of that. That's really powerful. Takže inside. Je to opravdu jako i silný pocit, silný uvědomění si, že dáváme lidem, jako vracíme jim jejich zdraví, děláme pro ně hodně a nejenom jako pro někoho, ale my jsme vlastně spolumajitelé toho všeho. Jsme tohoto součástí. A ten pocit je jako, ten vlastní pocit je z toho dobrý. Okay. So, hope that this will help you in the long term. You will have also the video so you can listen again to some part of that. I think you can cut and make some nice also videos of that. And use this technique and you will see how easy it is to start conversation even with a long seen friend, because he will be amazed of talking with you, because he will spend the time talking with you about the things they like, and then they will let you the possibility to present what you have for them. For sure. Takže používejte tyhle ty techniky, bude to natočeno na video, který s vámi budeme sdílet, doufám, že se to teda nahrává. No. A používejte to i třeba s přáteli, který jste dlouho neviděli, funguje to. Musím říct, že to funguje skvěle, teď mi zavolala kolegyně 2 roky, jsme se neslyšeli, ptá se, co děláš. A říkám, no víš, jak jsem měl toho syna, teď ho to hrozně nakoplo, začal chodit do normální školy a jako my jsme ho otestovali, zjistili jsme, že je na tom špatně a teď se hrozně změnil. A ona, a prosím tě, a můžu se s tebou jako potkat a měl by si čas už zítra, jo? A mě by to zajímalo, možná by to pomohlo někomu od nás a prostě to jde pak samo. A nezmínil jsem žádný omega, nezmínil jsem nic, jo? Takže potvrzuju to, co říká. Just my experience from this Friday that somebody, former colleague called me after 2 years and speaking about herself, and she asked me, and what's new with you, with your son, Vitek, because she knew him, and I said, oh, he's really in great shape now, he started to go to regular school, yeah, we just did some kind of tests, yeah, and when I saw what's happened, so I started work with the company and helped them to enter the market, and
And that's helped lots of people. And she said, yeah, I need to see you and you need to explain. Yeah, and one more thing I didn't say. Be really enthusiastic. Be enthusiastic, because imagine if you can change the life or the people like it changed for Vita. Imagine, and it will give you inside so good feeling. And I imagine this every time I speak with a possible customer, even he is really negative about everything, I can say that's exactly why you have to be. Jo, buďte opravdu velmi v tomhletom empatický, nadšený, protože vy vlastně opravdu měníte těm lidem život. To, co vy máte v rukou, je něco, co těm lidem ten život zlepší. Uvědomte si to, žijte tím, ať je to z vás cítit, protože i když ten člověk je úplně mimo, tak vy víte, že mu můžete pomoct a do toho s tím jdete. Protože vy můžete každému pomoct, vy každému můžete změnit život. A tohleto jako musíte procítit a tak jako se to změnilo Vítkovi a spousta z vás už má svoje příběhy u lidí kolem sebe, tak to je přece skvělý pocit, tak do toho s tím jděte. Okay, so then thank you very much for being there with me those 45 minutes, but 1.5 hours probably because you translated. Tak díky, že jste tady se mnou vydrželi, ne teda 40 minut, ale 1.5 hodiny, protože já jsem to zdržoval překladem. So, and if you will have any questions, I will be there still till 4 in the morning, and then when I'm driving back to Vienna and back to Vilnius. So let's connect, let's speak. If you don't know English, speak to me Czech. I will try mluvit po česky. Takže využijte toho, když budete mít otázky, tak Andrew je tady ještě do 4 do rána, protože pak jede do Vídně na letadlo a letí zpátky do Vilniusu a klidně na něj mluvte česky, on se pokusí taky mluvit česky, on vám bude rozumět, nevím jak vy jemu, ale případně je tady pár lidí, co angličtinu umí, tak vám můžeme překládat. So, thank you very much time and yeah. Než jenom dokončíme, než se rozprchneme, já jsem chtěl jenom krátce vstoupit, můžeš mi to překládat? Before we end, he would like to enter for a short time. Že nadšení je to nejdůležitější. A já vám řeknu takové přirovnání, možná to je spíš vtip, který si zapamatujete, o tom, jak být nadšení. Potkají se tak dva podnikatele po 20 letech, jeden se ptá toho druhého, ty co děláš, jak se máš, jak žiješ? Říká, představ si, já jsem si koupil také malé slona. Říká, to je úžasné zvíře, ne, doma na zahrádce vezme tím čumákem normálně posekat trávník, to má jak anglický trávník, super. Koupelně, on si hraje s dětma, vždycky vezme tím a tak postříká ty děti, no prostě paráda, je to náš mazlíček, prostě chodíme s ním na procházky, prostě děti ho zbožňují, prostě neskutečné zvíře, ne? Vždycky, když nám je horko, tak si vezme a fouká nás. Prostě bomba. A říká, a ten kolega, ty brďo, to je úžasné, ty nepůjčil bys mi ho? A ten kamarád říká, ty to fakt ne, to je fakt miláček domácí, ne, ty je fakt aspoň na den, na 2, na týden. Říká, ne, ale víš co, ty jsi dobrý kámo, že ti ho prodám. Fakt, ty bys mi ho prodal? Hele, stál mě kilo pade, dám ti ho za 120 000. Jako dobrý. Domluví, vykešou, potkají se za 2 týdny a říká, ty hovado, co jsi mi to prodal? Normálně celá rozrytá zahrada. Takové hovna na zahradě. Manželka se odstěhovala s dětma z baráku, že tam se dá chodit, no je ložnice ze strana, zbožené zdí do koupelny. A ten frajer se tak na to dívá. S takovým nadšením toho sloníka neprodáš. Okay, so I will finish also with a joke. Takže taky by to chtěl zakončit nějakým způsobem. So after 10 years of our job, like in 2030, let's say, we are sitting in the same place.
Takže po nějakých x letech v roce 2030 jsme na stejném And místě. we are meeting the cardiolog in this restaurant. A potkáváme tady kardiologa v této restauraci. And he's drinking beer and crying. A on pije pivo a brečí. And I said, what happened to you? Zeptám, co se ti stalo? And he's saying, you know, I'm cardiolog, yes. Yeah, I understand. Why you drink? And říká, jo, já jsem kardiolog. Yeah. And we had an accident today in the hospital, the cardiolog saying, and the guy was with a heart attack. A dneska jsme měli prostě nehodu v nemocnici, tam byl člověk, vlastně, který měl infarkt. So what happened? I said to him, he's dead or not? A co se mu stalo? Jako umřel nebo neumřel? No, everything is okay. He's normal. Ne, všechno je dobrý, je v pohodě. They help him. Jo, pomohli jsme. So why are you crying? A proč teda jako brečíš? And he's saying, I have a day off today. No, já jsem měl dneska volno. So my idea is that in the future, if we work really well, there will be really a reduction of the cardiovascular diseases, and the cardiolog should work the second job as a firefighter somewhere else. Takže vlastně jako uvědomte si, že když ty lidi budou brát ty naše produkty, tak infarkty budou vzácné a oni se na to budou těšit a nebudou mít vlastně práci. Takže budou muset mít nějaký part-time. And another joke I'm saying to the partner, I don't know if you have the same situation in Prague, when the partner is calling, when the patient is calling to the polyclinics and saying, you know, I have a really bad feeling in my heart, and it looks like probably I will have the heart attack. And takže další příběh, jako člověk volá prostě na polikliniku, říká, helejte, jako tady mi to tlačí kolem srdce, myslím si, že bych mohl mít infarkt, je to takový, mě tady píchá. And the girl on the line is saying, you know, so we have a free, and he's calling today, and for cardiolog it's a specialist, and the girl is saying, you know, we have a free time in 8 months for you, it's okay? A že on volá, že s tímhle problémem a ta sestřička mu říká, no tak jako dobrý, hele, máme tady volno za 8 měsíců. Yeah, it's like in June 25th at June 25th. Jo, to je prostě 25. června. And the customer and the patient is asking, and it's in the evening or in the morning? A on se ptá, a je to jako ráno nebo večer? So what's the reason? It's at 8 months. A sestřička říká, a to je jako důležitý, teď je to až za 8 měsíců. And the customer is saying, you know, in the morning I'm going to the dentist. No jo, ale já prostě ráno už jsem objednaný k zubaři. So that's our system, how it works. And if we will not care about ourselves, we'll have that kind of situation. No, takže to je prostě systém, jak funguje, a pokud my se o sebe nepostaráme sami, tak tohle jsou situace, které si budou dělat. Thank you very much. Tak díky. Díky. Díky.